Bez. Ty si to budeš. A se ti do toho čest. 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 Se ti do toho neseru, ať to má, nemá hlas. Ty to aj nějak jako živě se bude ne, zase... Ne. Ne, nebudu. Neumíš to, dobrá. Ne, jako by to uměl, ale mi to nevydrží potom. Jasně, jo, v pohodě. Jsem pičo, nechal doma tu powerbank. Oni budou jeden zapad, kdo vysílá. Já vím, že jo. Ale mě jde teďka o tebe, co ty jsi schopný vylevat, k tomu jsem se dál, víš. Come on.
Hezky. Kolik má 20? 4. To má na trenka, ale má na tým mají. Mají ruku, mají ruku. 20. 20. Hey, hey! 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 Hey, hey!